já vás moc zdravím. Tak je sobota, bude svítit sluníčko, manžel odjel na letiště, takže já mám teď pokoj a klid. Myslela jsem si, že teda nahrávat nebudu, protože video, protože včera jsem měla opravdu pernej den. Dělala jsem na ples maturantku plus maminku její. Obě dvě mají dlouhé vlasy až pomalu do pasu a hrozně moc vlasů. Tak to bylo trošku takové náročné, nicméně, ale jelikož mi zase přistál do Messengeru otázka na péči o vlasy, na to, jaký přípravky používat, co nejlépe používat, tak určitě na tohle téma udělám znova video. Já si vždycky myslím, že už jsem toho tolik řekla, tolik nahrála, že už by to mohlo být jako minimálně každému srozumitelný, nicméně, ale jsou tam důležitý jednak otázky, jednak odpovědi, na které si myslím, že je potřeba zase odpovědět, protože a znova si to připomenout, tak nahraju určitě dneska video, mezi tím se půjdu projít, protože jsem ty dva dny, tři, jak bylo škaredě, vůbec nikde nebyla. To je jedna věc. A druhá věc, já udělám video dneska na, zase s make-upem ještě k tomu. A dneska bychom zůstali u... kosmetiky zase z DMK, nebo takovou tu střední třídu, kterou zde také ukazují. A už jsme nedělali, dělali jsme jenom jednou vlastně tady tenhle ten rimmel. Rimmel Lasting Finish. A pod něj si dám Catrice, takový ten Skin Glow, trošičku na rozjasnění, i když jsme říkali, že rok 2024 bude spíš ve znamení jako kdyby takové matnější pleti, ale to nevadí. Uděláme si to tak, aby jsme se sobě líbili a aby se nám to líbilo a vypadalo to hezky. Zde jenom pro zajímavost vám ukazuji krásnou maturantku Nikolu, kterou jsem já včera a její maminku. Bohužel tu maminku mám jenom před make-upem a nemám ji už potom hotovou, tak snad něco potom ještě doma nahráli a vyfotili, tak vám to když tak ještě určitě ukážu. Nicméně Nikola má krásnou pleť, samozřejmě trošičku takovou s pupínkama. Nikola se absolutně nelíčí vůbec, jenom řasy, takže jsem respektovala její přání a udělali jsme opravdu jenom velmi jemný líčení, kdy jsem ji trošku sjednotila pleť, použila jsem Giorgio Armani, trojku v kombinaci s 3,5, trojku korektor pod oči a jemně jenom takové jako jemně béžovo-fialkové do vnějších víček a samozřejmě tvářenku a pudr Giorgio Armani plus tady ten pudr, který používám potom ve videu. A to je Catrice, myslím, že 24 True Match nebo něco takového, ale určitě se ještě k tomu dostaneme. A tady byla fuška, kdy Nataša mi pomáhala a nejdřív jsme museli Nikole umýt vlasy a vyfoukat. Ona má až do půlí zad a má je hustý, takže já jsem poprosila Natašku, aby mi pomohla, protože bych tam nechala záda, i tak už jsem byla strašně unavená. Takže takhle potom to u nás vypadalo a takhle krásně vypadá Nikolka, nebo vypadala včera, takže doufám, že si to užila. A my postupně jdeme na ten make-up, který já pro vás budu dneska vytvářet. Soft Glam Fluid, který nám trošku rozjasní, jenom proto, aby jsme si tam ještě předtím dali nějakou bázi, která nám vždycky krásně propojí ten make-up a neděláme to jak kdyby na holou pleť nebo neprojasněnou, neprohydratovanou, to je taky velmi, pořád velmi důležitý. Tak já tady použiju zase samozřejmě MAC na oči, tak aby jsme si sjednotili oční víčko, aby nám hezky stíny držely. Tak rimmel. Tak, takže vidíte, ze své rimmel
je luxusní pleťovka. Já jsem včera a předevčírem měla ten Maybelline, co jsem ukazovala v minulém videu, a ten je taky božský. Prostě nemám k tomu absolutně žádné výhrady. Ten make-up se jim opravdu strašně povedl a ta pleť vypadá, i moje pleť vypadá skvěle prostě. Takže korektor mám tu Maybelline, ta 06, ten je výborný barevně pro mě akorát, takže zase trošku žlutým podtónem. Melted Sun Cream Bronzer, který má krásnou barvu, studenou. Opravdu, kdo hledá studený bronzer, tak Catrice, tady ten je výborný, takže zase směrem nahoru. Dáme si tam Catrice hibiskus, Blooming hibiskus, tady tu krásnou růžovou zlatou, ať to máme teda všechno, když jsme drogériový, tak jak to zůstane drogériový, tak, nebo DM-kový, tak já přepudruju a já zde mám pudr od Flormar, to je ta 020, ten projasňující, takový ten příjemný pudr, takže 02, ten dělá takový pěkný finish, podobný vlastně Giorgio Armani, ten je taky takový jemně projasňující, takže hezky zapudrujeme oči, tak. A pod očima mám zde, pod očima mám Catrice, tady ten, to mi tady nechala minule paní Šárka, která byla zde na tom make-upu, na kurzu make-upu a nechtěla, že jí nevyhovuje, že to není ono, ale mně přijde, že je velmi, velmi hezký. Je také s kyselinou hyaluronovou True Skin Loose Powder. A mám pocit, že jak kdyby trošinku projasňuje, takže já ho dám jemně ho dáme pod ty oči. Mohlo by se dát určitě i na celý obličej, ale já si ho dám opravdu takhle, hezky zapeču ho pod ty oči. Já si ještě dovolím použít zde tady tu konturovací paletku od Profusion z Riano CZ a trošičku si vykonturuju ještě tady ty moje nelícní kosti. Dávám tady ten light sculpt, ten prostřední zatím, ať nemáme to moc tmavý, jenom opravdu na takový jakože konturování. Někdo mi tam vždycky píšete, že někdo mi na Instagramu psal, že kdyby si všechno tohle dal. Já přeci neříkám, že si to všechno musíte dát. Já to mám ráda. To znamená, že jsou ženy, které mají krásně tady to klenutý a ty lícní kosti vystouplí, takže ty určitě si prostě nemusí dělat konturování. Nicméně mně se to líbí, takže nevidím důvod, proč vám to neukázat, když by to třeba někdo chtěl zkusit, nebo by se mu to líbilo taktéž. Takže takhle, je to taková studenější barva. Tak co se týče obočí, jenom jsem dokreslila zase pár těch proužků nebo těch chloupků, které mě nerostou, takže nebudu to, jak jsem říkala, že pro rok 2024 se nemusí už vyčesávat, nebo by se nemělo vyčesávat až tak moc nahoru. Když já ho mám široký, takže asi se tomu nevyhnu, že stejně to obočí bude vypadat víc širší než uší, to bych ho musela protrhat a to rozhodně nechci. Takže jenom to upravím a dám zase gel. Tak a my bychom dneska použili trošku, uděláme takový modro-šedý
Já jsem zjistila, že mám tady tyhle ty dva krásné odstíny ještě Macu, tady těch Mac Dazzle. Jsou takový ty stíny s těma jemnýma čpitkama nebo šimrem. Shine, Delight, Dazzle, Dazzle Shadow. A udělám to tak, že nebudu s tím dělat nějaký extrémně caviky. Šedou tušku na oči, takže já to zase takhle trošičku projedu celý. A v zásadě to spíš budeme jak kdyby rozmazávat kolem očí a přidáme potom jenom to, jak bych to řekla, přidáme potom jenom to lesklý na to oční víčko, ať to tady neděláme dva dny, ať uvidíte, jak to je, když se to udělá rychle, ale ten efekt bude hezký. Samozřejmě dáme tak krásně na to pohyblivý víčko. Mám tady ještě takovou jako jemně fialkovou a tu dáme tady do toho středu ještě tak. Těnka mrtná. A přidám trošku lesku Maybelline 003. Tak. Tohle líčení, které můžete použít klidně na teď, jak je období plesů, maturitních plesů, takže samozřejmě jak na líčení maturantek, tak na líčení maminek nebo garde, mabiček, který samozřejmě na večer jsou úplně v pohodě. A s dostupnou kosmetikou z DMK nebo z Tety. Samozřejmě rimmel je výborný, jenom prostě je trošku jinak. Je tam vždycky trošku jinak poskládaný ten pigment, takže by někomu mohlo se zdát, že ta barva není úplně, nekoresponduje úplně tak s tou barvou pleti, anebo že není třeba až tak krásně odrážející světlo, nicméně, ale rimmel je, vidíte, pro naši pleť úplně v pohodě, takže kdo by chtěl vyzkoušet, můžete. Já se jdu projít a potom se vrhneme na ty vlasy znova, co a jak s vlasama. Tak já se pustím teda do odpovědi. Odpovím na dotaz mladé paní a zároveň odpovím i na dotazy určitě vás některých, který pořád tápete s těma vlasama. Paní mi psala, že si umývá svoje bílé delší vlasy dvakrát, jednou šampónem od Veli a potom ještě
mám pocit šamponem od Paul Mitchella. Je to v pořádku, pokud má pocit, že potřebuje vlasy umýt dvakrát, tak samozřejmě určitě je to možný. Když se ty vlasy pořádně navlhčí, to znamená, že jsou pořádně mokrý, tak většinou stačí to umýt jednou, pokud nepoužíváte nějaký extrémně silný stylingový přípravky nebo jich tam nemáte moc. Ale co je úplně nejdůležitější a co paní nepoužívá, díky tomu šamponu od Paul Mitchella nepoužívá kondicionér. Prosím vás, to je úplně nejhorší, co můžete pro ty vlasy udělat. Už jsem to vysvětlovala několikrát. Vrchní kutikula se otevře, pH šamponu je zásaditý, tím pádem vám otevře chemicky ten vlas, abyste ho dokázali dobře umýt, abyste ho dokázali dobře ošetřit, abyste dokázali umýt hlavně i vlasovou pokožku. Pokud ten vlas nezavřete kondicionérem, pokud někdo má problém s kondicionérem a má pocit, že má po nich lítavý vlasy nebo že je má splihlý, což je důsledek toho, že si nevyberete šampon a kondicionér, který máte mít pro svoje vlasy, ten vlas se nezavře, to znamená, že vlastně potom, když ho češete, tak ho poškozujete, protože jak kdybyste obnažili slupku a nezavřeli některé věci. Já nevím, jak bych to víc lépe vysvětlila. A pokud už z nějakého důvodu prostě nepreferujete šampon, nepreferujete kondicionér, který je určený na vlasy, tak si prosím vás dejte do vody citron nebo ocet. Je to z toho důvodu, že chemicky ten náš vlas se zavře pomocí takzvaných kyselých ovocných kyselin nebo kyselýho pH, to je hlavně i v těch kondicionérech, který mají kyselý pH. Čím kyselejší v uvozovkách, tím pro vlas lepší. Důležitá věc, opláchnout s kondicionérem. Jednou za měsíc, jednou za 3 týdny je ideální, tak jak si dáváte masku na obličej, abyste si dostali ty všechny vyživiny, produkty dovnitř do té pokožky. To samé je s vlasama, takže pokud máte nějaký specifický vlasy, třeba krepatý, chcete je mít víc hydratovaný, nebo teď přes zimu jsou prostě mrazem vysušený, ten vlas se chová úplně stejně, nebo to počasí se chová úplně stejně na ten vlas jako v létě. Prostě slunko taky vysušuje vám pokožku, vysušuje vám vlasy a v zimě to platí dvojnásob, když mrzne, nosíte čepice, nebo máte vlasy, někdo čepici nenosí, má je na volném vzduchu, tak ten vlas se, prosím vás, se prostě vysušuje. Takže je fajn použít jednou za 3 týdny masku, která je třeba hydratační. Kdo má problém, že třeba má vlasy jemný, nemá je pevný, tak potřebuje použít i masku třeba s proteinem. Ale zase nesmíte používat pořád jenom masku s proteinem. Musíte i tu hydrataci. Už jsem to vysvětlovala milionkrát tady na YouTube. Tělo, aby bylo vláčný, tak potřebuje svaly, které jsou měkký a vláčný. A na to, abyste měla pevné tělo, potřebujete pevnou kostru. To znamená, pevná kostra je na vlasech protein, to je ta síla, protože náš vlas se skládá hlavně z bílkovin a proteinů. A aby byl vláčný, aby dobře fungoval, aby se dal dobře vyfoukat, aby se dal dobře navlnit, tak potřebujete hydrataci a to jsou ty svaly. To je takový to měkký, co máme na těle. A pokud tohleto nemáte vyvážený, tak ten vlas nebudete mít jako pěkný, nebude se s ním dobře pracovat. Takže paní, odpovídám v zásadě použít šampon, kondicionér, sem tam masku. A pozor, u vlnitých vlasů platí ještě jedna věc, že se může stát, že budete mít ty vlasy pevný, extrémně pevný, protože to budete používat třeba šampony nebo věci, které jsou právě s proteinem a zpevňují ten vlas, ale nebudete používat na hydrataci nic. Tím pádem se vám ty vlasy nebudou vlnit. Prostě ty vlasy potřebují být pružný, to znamená potřebují oboje. Obráceně, pokud budete mít vlnitý vlasy, a budete používat pořád jenom hydratační šampony a ten vlas bude jako hodně měkký, ale nebude zase pevný, tak vám ty vlny nebudou držet. To znamená, že oni se zvlní, ale jsou jemný, takže nedrží ten vlas pořádně. Takže se to tak jako, jak kdyby rozkrepuje. To jsou
velmi zásadní a důležitý věci. Samozřejmě nemusí v tom člověk hledat nějaký extra, jak bych to, složitosti. Je to pořád jedno a to samé. Použít dobrý šampon vybraný, dobrý kondicionér, dobrou masku. A střídat to. Nepoužívat třeba rok jenom proteinový. Vždycky je to fajn mít buď, pokud existuje šampon a kondicionér, který má oboje, což má třeba Vela, ta profesionál, co já používám, ta nejvyšší řada, tak ta má Lux Oil. Řadu, která má v sobě oboje, pak je zvlášť hydratační, pak je zvlášť vlastně řada, která je hlavně právě zase na hodně poškozený, třeba melírovaný vlasy, nebo opravdu, jako který potřebují vyživit, tak je řada Repair. Pak je neutrální, pak je nabarvený a to je zase věc druhá. My se teď bavíme o vlasech, které nejsou barvený. A barvený vlasy potom ještě by potřebovali, dejme tomu, šampon a kondicionér nabarvený, protože ten šampon a kondicionér nabarvený má v sobě určitě vždycky nějakou funkci, kdy jako kdyby zabraňuje vymývání té barvy z vlasu a tak atd. Atd. To je, co se týče péče. Pak se mě paní ptala, co použít na to, aby jí vlasy držely ve vlnách. Píše mi, že když si to druhý den učeše, tak má po vlnách. Jedna zásadní věc, pokud si chcete udělat difuzérem a chcete svoje přirozené vlnitý vlasy nebo kudrnatý vlasy mít krásně stočený a aby vám drželi, potřebujete k tomu styling, který je určený pro kudrnatý vlasy. To znamená Carl Building Sera, Carl Definer, vždycky je to v nějaké řadě, která je určená pro vlnitý vlasy. Je to z toho důvodu, že ta vlna, která se vám tvoří, pokud nemáte vyloženě afro, tak potřebuje jednak hydratovat, protože vlnitý vlasy vypadají a mají jinak poskládaný prostě v sobě, mají poskládaný a mají jinou strukturu toho vlasu, která je taková jako klikatá, tak když dopadá světlo, tak se láme jinak než na rovných vlasech, vypadají, že jsou nelesklí. Bejvají většinou krepatý, bejvají právě trošku míň hydratovaný a ten krém, který vy si na ty vlasy dáte, tak on ho jednak tu vlnu aktivuje a jednak ji hydratuje. Když to necháte, dáte si to na vlasy, necháte to buď uschnout, nebo kdo chce mít objem a chce opravdu extrémně zafixovat hezky tu vlnu, tak si to vyfouká difuzérem. Několikrát to tady ukazuju ve videích. Pokud si tam ten styling nedáte, tak ta vlna, pokud nemáte sami o sobě prostě krásně brčkavý vlasy, kudrnatý, tak vám to prostě nevydrží. Stačí jít třeba do velmi vlhkého prostředí, tak se to buď někomu ještě víc skroutí, nebo to někomu hlavně skrepuje. Takže 100% styling. Tady vám všude popíšu a zase vám to tady přidám v obrázcích. Už jsem to taky ukazovala 100krát, co já používám na vlny, když si to chci nechat vlnitý. Druhá věc, nebo třetí věc, zásadní. Pokud chci, aby ty vlny vydržely a vypadaly krásně, tak to nesmím česat. Protože pokud to rozčešete ještě třeba hustým kartáčem nebo hustým hřebenem, tak máte prostě po vlnách. Ta vlna, nebo takhle, když ho nemáte zafixovanou tím difuzérem, tak to rozčešete a je z toho třeba krepová taková, já tomu říkám květák na hlavě, dostanete z toho takový košťál. To znamená, pokud tam je ten krém a ta vlna je opravdu extrémně pevná, tak se to může stát, že to jemně rozčešete, ale musíte si na to koupit hřeben, který má od sebe ty vlastně ty bodliny, nebo jak bych to řekla, no asi bodliny, tak jedině, že to trošku nadzvednete, že máte ten pocit, že si trošku pročešete hlavu. Já to většinou dělám tak, že to 2-3 dny vydržím a pak to rozčešu úplně. A samozřejmě se dají použít potom, když by se to stalo, že to prostě nevydržíte a musíte to rozčesat, tak existují ještě spreje, které jsou většinou ala jako mořská sůl, které se tak jmenují, třeba Sea Salt Spray od Davines, nebo já nevím, každá firma má vždycky něco, nějaký spray, který je
prostě na bázi nějakých vlastností nebo polymeru nebo něčeho, že když to nastříkáte, tak se jako kdyby ta vlna trošku aktivuje. On ten vlas je pak trošičku takový jako mírně zapiplaný, je takový hrubší. A trošku zase se vám, když tak ty vlny maličko jako aktivujou a jsou tam zase znova. Takže já, když vím, že si budu chtít nechat vlnitý vlasy a budu je mít hezký, tak to 3 dny, podle toho samozřejmě zase, kde jsem, jestli je léto, jestli je zima, jestli jaký je venku počasí, to strašně na to všechno má vliv, tak si to prostě nečešu. Pak to rozčešu, dám na to, dejme tomu znova nějakou tu nějaký ten aktivační sprej, nebo existují pasty, kterýma to trošku taky jste schopni jako malinko tu vlnu zase znova aktivovat, když to nebo to můžete navlhčit trošku a pokud tam ten krém máte, tak se to zase trošku aktivuje. Nebo si to dám takhle do culíku a už to proto neřeším. Ale prosím vás, bez toho vám ty vlasy prostě, to byste museli mít tak nádherný vlnitý vlasy, jako že má někdo úplně takový ty ruličky afro, který jim drží a jsou to takový hodně takový ty houpací, ale to většina z nás nemá. Teď se prosím vás nebavím o CGM, Carl Gerl Method. To je zase úplně jiná skupina přípravků, jiná skupina nějaká jejich metoda. Samozřejmě tohle můžete taky jako tu metodu tím, že si zatvistujete každou tu vlnu a právě to takhle v tom vyfoukáte. A je potřeba, ještě jedna zásadní věc, je potřeba ty vlasy vyfoukat úplně do sucha difuzérem. Ta vlna musí být extrémně suchá. Pokud to nevydržíte, trvá to dlouho tím difuzérem, není to úplně jakože jednoduchá věc. Pokud to vydržíte, tak vám garantuju, že když to nebudete česat, tak vám ta vlna opravdu vydrží nádherná 3 dny. Pokud to ale nevydržíte a nevysušíte a jdete třeba do jiného prostředí nebo do toho hrabete, tak ta vlna se vám nezůstane vlnitá. Ona se prostě povolí tou vlhkostí. Vždycky je to tak, když jste si babičky, maminky i vy někdo dáváte natáčky, tak pokud ta natáčka úplně pokud se ten vlas v té natáčce úplně nevysuší, proto mývaly maminky naše celý den natáčky na hlavě, že jo? Nebo se to dávalo pod takový ten pod ten sušák, protože vlas se vám fixuje posledních, já nevím, čtvrt, když to přeženu jako na procenta, posledních 25%, kdy už je skoro suchej a jakmile uschne, tak v té podobě se vám zafixuje. To znamená, pokud to nevydrží, ta vlas je ještě trošku vlhkej, tak vám ty vlny nevydrží. To je další věc. Tak, co bych k tomu ještě dodala? Použít můžete do konců potom třeba, dejme tomu, znova ten krém, který jste si dávali, když už je to suchý, abyste to trošku ještě podpořili. Já vždycky dám trošku krému nebo trošku té pasty a trošku oleje. Maličko to tak jako namačkám, ty vlny, abych to ještě jako aktivovala. A já, pokud vím, protože mám ráda objem a pokud má někdo rád objem, tak ještě nadzvednu každou tu vlnu nebo každý ten jako část toho vlasu a nastříkám tam byť jemný lák nebo dry texturizing, to je ten sprej s tím pudrem, nebo teď jsou i voskový takový spreje, který jsou jemně s pudrem, který vám to jako podrží a trošku zafixují, tak bez toho ten vlas prostě nebude vypadat hezky. Takže odpovídám paní, kondicionér je špatně, že nepoužívá styling na vlny a na vlasy a rozčesává druhý den. To je zásadní problém na vlny. Takhle vám nikdy vlny držet nebudou. Takže doufám, že jsem zodpověděla to, co jsem chtěla nejdůležitější říct. Pokud byste měli ještě jakýkoliv dotazy, tady dnes ještě to video, ještě mi psala jedna zákaznice zase na mail, že si barví vlasy hnědou, že ona sama je prostě světlejší. To znamená, pokud se barví na tmavší barvu, než má svoje, tak za týden tady má odrost tak, jak kdybyste byla šedivá, protože ten její vlas je světlejší, tím pádem je to extrémně vidět. A chtěla by po mně, jestli je to možné udělat do toho melír, nebo to nějak stáhnout.
znova odpovídám na tuhletu dost zásadní otázku, která mě neustále, mě to píšete. Pokud si barvíte na tmavou a máte delší vlasy, máte to v koncích, ještě mi tam píše, že si to barví sem tam sama, sem tam v kadeřnictví. Každý použije jinou barvu, jinou technologii té barvy, jiný oxidant možná. To znamená, že tady ten vlas sice vypadá, že je stejně hnědej, ale při tom odbarvení se vám pak ukáže ty niance, kdy třeba ta zákaznice si to špatně tady natře, pod tím to dobře natře kadeřnice a tady to několikrát natře zase ta zákaznice ne úplně sítě, nedá tam té barvy tolik, nebo je to o půl tónu třeba studenější ta barva, nebo tak. A je to okamžitě vidět na tom odbarvení, ten vlas prostě bude flekatej. To znamená, že a i když tam uděláme ten melír, tak ten melír nebo bude u hlavy, kde ten vlas třeba není tolik jako nabarvený, nebo už je poporostlej, tady je ta barva navrstvená, tak tady ten melír bude světlejší, tady bude narezlej a nebude to vypadat hezky, tím se nic moc nevyřeší. Pokud potom budete chtít prostě přejít na nějakou světlejší, tak pokud nechcete dát prostě, říkám, majlán za to, že se to bude pomalu stahovat, ta barva, že když se bude rozpouštět vlasový pigment, který tam byl, barevný pigment, který tam byl navrstvený díky té barvě, postupně pomalejma krokama, až se dostaneme do nějaké světlejší, která se pak dá už odbarvovat. Je to zdlouhavý proces, náročný na peníze, náročný na čas a nikdy předem, protože pokud tu historii toho vlasu ani já jako kadeřnice neznám, tak neznám ani výsledek toho, jak to dopadne. Jestli se dostaneme do nějaké hodně světlejší nebo zůstaneme v nějaké rezavé. Bohužel to tak je a já vím, že to nikoho nepotěší, ale pokud chcete zachovat, a paní mi psala, že ještě je těhotná na začátku těhotenství, což by mohlo taky mít trošku nějaký vliv na hormonálně na ty vlasy, tak je to vždycky prostě náročný a je ideální stav je to nechat odrůst. Já vím, že je to těžký, je to zdlouhavý, nevypadá to moc hezky, ale pokud chcete zachovat kvalitu vlasu, tak je to jediná cesta. Tak já doufám, že jsem odpověděla i některým z vás, který pořád tápete, jak s těma vlasama, co používat. A už to říkám ještě nakonec a naposledy. Já moje vlasy jsem neměla nikdy tak silný, tak krásný, ani když jsem byla v produktivním věku. Je to zvláštní, jsem už po menopauze, menzes nemám už asi rok, dva, ale používám pořád Alpha Energy Zlatý grál Veli, což je tady tenhle ten, jako ta tinktura, nebo gel, nebo voda. Je to drahý, já to chápu, ale vydrží vám to dlouho, protože dáváte opravdu trošku, dávám to na kůži, dávám to na vlasy, ty vlasy zůstanou pevnější. Vlas se zpevní, je silnější, používám to při každém mytí jednou za týden už de facto 4 roky a mám takhle krásný silný vlasy. Používám samozřejmě doplňky, jako je omega 3, Dčko, Cčko, hořčík, selen, mám to v tabletkách, kolagen do čaje, kolagen na obličej, takže trošku to se starám víc, než možná by někdo řekl, že si dávat tolik věcí, ale prostě tak to je. Věk, hormony, to, co se děje v našich tělech, neošálíme. A samozřejmě myslím si, že má k tomu ještě, abych nezapomněla, i ta strava. Dostatek bílkovin, dostatek tuku, který já mám. Samozřejmě mám sacharidy, ano, to je věc druhá. Ale myslím si, že k tomu to přispívá i ta pleť, kterou nemám. Je to geneticky samozřejmě, ale myslím si, že kdybych jedla normálně všechno a sladký a cukr, tak možná by to takhle nevypadalo. Tak jo, tak děkuju vám moc za sledování, pište dotazy, budu moc ráda, když si mě napíšete, buď odpovím, pokud to nebude na 50 stránek, anebo zase nahraju nějaký video, který byste potřebovali s tím, že zodpovím otázky. Budu se moc těšit, ještě jedna informace, je vás už ještě zase dost, co mi píšete o kurz make-upu, teďka bude 3. února, ten už je obsazený,
A určitě vypíšu nebo naplánuju další. Napište mi, kdo byste měl ještě zájem, ať vím, kolik vás je, protože jsem zjistila, že nemůžu mít více jak 3 nebo 4 ženy, ale i tak je to hodně. Takže abych věděla, jestli bude 1 nebo 2, jak to plánovat, tak mějte se moc krásně, užijte si víkend. Já letím jen, já jsem ještě nešla, letím teď. Stavím se ještě u našich na besedu, jsem tam celý týden nebyla, tak mějte se hezky, budu se těšit a moc děkuju za sledování, dejte odběr, dejte like, pokud se vám moje videa líbí, ať dejte si zvoneček, ať nezapomenete, ať vás to vždycky upozorní, že mám další nové video, ať nepřijdete o informace, které tady sdílím pro vás a moc děkuju za podporu, tak jo, hezký den.